Ahoj, já jsem Protection a vítám vás tu u mého prvního videa na kanále Amber. Tento kanál se bude zabývat hlavně točením různých her jako gameplayů, třeba z Call of Duty, let's playů z Metro Last Light a různých takových her. Jo, z World of Tanks a podobně. Dneska tu máme Team Fortress 2 gameplay. Vlastně jsem si zrovna to TF stáhl. Chvilku jsem odehrál, ale pak jsem se rozhodl, že půjdu točit, tak jsem šel točit. Já už jsem TF hodně hrál, ale zapomněl jsem heslo. Jo, to se stává. Já se také hodně, zaměřím na... ještě jednou. Hodně se zaměřím na... zkrátka mi to vypadlo. Jo, hodně se zaměřím na World of Tanks. Další video bude právě z World of Tanks a bude tam tank Arlo 44. A tady máme sice, no, Ismos, ok, dáme si nějakou normální mapu, ale hrady se mi nechce. Nemám nějaké vybavení, že ano. Ok, dáme Fastline, neznám. Je to 1.40 ze skauta. Tak. Možná, že ten obraz uvidíte tak trochu tmavě, nevím, jestli to dělá u mě, u mého přehrávače, jako přehrávače videí, anebo Frapsem, ale já myslím, že to je tím přehrávačem videí, opravdu. Kdyby se vám to zdálo nějaké tmavé, tak mi napište a já to trochu přenastavím. OK, rozumíme si, dobře. Takže půjdeme za skauta asi, nebo uvidíme, jak to tam bude. Uvidíme, jestli budeme červení nebo modří. Když budeme červení, tak jdeme inžu. A když budeme modří, tak jdeme skauta. Kdo neví, kdo je inža, tak inženýr. Dělej, odesílej se, kámo. Pravda mě otravuješ. Tak dám si tady. Jedla hop. Děláš si mi srandu? Ok, jdeme na jiný. Takovou normální klasickou mapu. Dáme třeba payload. A to bude úspěšnější. A Badwater. No konečně něco. Cheatování povede k trvalému banu, to je snad jasné. To se stane rychle, to je chvilka. Já tam si srandu, čoka, Magica. Jsem měla pár v hubě žvejkačku. Jo, to už máme za chvilku. No, je to možná nudné trvání, ale když mi napište, jestli u tohohle to mám posunout, nebo už mám rovnou začínat ve hře, anebo si to jednoduše posunete. Doufám, že se mi to neseklo. Neseklo, super. Barada. Jestli to zase... ok, už jsem se bál, že to tak zůstane. Ok, tak pokračovat. Přeskočíme asi film. Já doufám, že všichni víme, co je payload. Ok, tak jdu teda. Ok, takže lak.
OK, 35 FPS, dá se. OK, já jsem mi to otevřel tohle, takže já toho hned využiju. Do prd. Are you fucking kidding me? Sakra, OK. Té sentry se musíme co nejrychleji zbavit. Flaming Air. Přestrojen jako nepřátelský spy. OK, takže běžíme tam. Ne, OK. OK, jsi náš. Jako, zkusíme se zbavit té centriny. Paráda. Medic. Jo, díky. Počkej, tak. Už můžeš jít do prdele. Ok, ty jsi náš. Geronimo! Nej mi, prosím. Dík, kámo. Ne, nejsi můj kámoš. Jsi můj nepřítel. Jsi můj nekámo. Tak, to by mohlo stačit, nebo ještě trošku. Tak, ne, ještě. Tak, hotovo. OK. Jasně. To je sniper tam, ne. Čili tady se dá testovat premium. Nedá. Nebo jo? O, tady je. OK. Jsi mohl pustit. Co, jak to? Nebo takhle? Já fakt nevím. OK, nejsem žádná lama, budu hrát bez premiumka. Cože? Odkázal Ibr. On už se lekl, ty vole. Z dálky to vypadalo, jako kdyby byl jenom ohnivej. A on měl Ibr, ty vole. Takové servery opravdu nesnáším. Kde prostě buď si testují premiumku, nebo se ho koupí. Jako, ano, jsou víc OP, ale je to úplně na prd. Já jsem se trochu podělal, ale nemoc. Dokonce jsem ho i zabil. Jo, mimochodem to DJ Bouse si nevšímejte. Jsem to ale svině. Ok, jdem znova. Občas taky ode mě můžete vidět jenom takové videa na mobilu z PS3, jo. Já si to prostě postavím si nějakou tyč, tam si dám mobil, zapnu to a budu si ale, nebo tam, tak nic, au. No a tam prostě budu točit třeba, co já vím, třeba let's play na Crysis, jo, ale, aha, to se si vůbec nevšiml. Jo, jak říkám, tak ty let's playe třeba na Crysis, nebo prostě na různé hry, jo, nebo gameplaye dokonce, jo, to opravdu, to až do té doby, dokud si nepořídím Avro Media Live Gamer Portable. Běž do prdele, svojím. Že mi ublíží, a už mi neublížíš, co kámo. Jasně, neublížíš mi.
Jestli mi dáš... What the fuck? What the fuck? To byl... On to vyhýlil, nebo nevím. OK, Bolex je náš unstoppable. Tomu dokážu. Ne! OK. Pojďme na to, hodíme si. Random. To se mi zrovna nehodí, tak znova. OK, dáme si. Soldiera si dáme, OK. Dej si to na trojku, kámo. Počkej, tak, hotovo. Super. A nebo bych mohl na té PS3, jo, třeba točit přes kameru, kterou bych si mohl pořídit. Parada. Parada. OK. Haha. Sakra. OK, tak použijeme teleport. Už má na trojce. Výborně, poslechl si mne. Ale až sem vejde, tak prostě čau kámo, nic mi neuděláš, že ne? Ale tak já jdu teda tady a střelíme ho. Tak ne, no. Já jsem mu trefil vysokou a tady spaj. No, nezabije ještě, ne? Nezabije. Děláš si ze mě prdel, ty vole. Hele, já nemám náboje, teda náboje mám jako, ale nemám životy. Nebývali někde tady? Bývali, ne? Jo, ale trochu. Ty vole. Hovátko. Shit. Tady, jo, tady, sice trochu, ale... OK, ten mu dal headshot. Tak, tady asi nic nenajdeme. Nechápu. Prostě co se hýbe, potom střílím. Kromě mě a kromě našich. Použijeme tvůj teleport, kámo, OK, použili jsme ho, tak tady vylezeme, hopla. Když se váš tenhle zvuk otravoval, tak to pardon, já jsem žvíku. Okay, tak. Tak. Ne, po mě střílet nebudeš, headshot mi nedáš. OK, dáš mi headshot. Tak, uděláme výměnu, jo. Budu snipera. To bude to očo. Já jsem vždycky dělal vlastně tohle. Ne, chci pokročit na možnosti. Tak, tohle. Ups. Jo, to se si dal, že když ho střelím, tak mi to udělá zvuk a uvidím hodnotu, kolik jsem ubral. No, tak měl bych se tlačit někde spíš takhle vzadu. Parada! Za snipera mi to jde opravdu nejlépe, no, ze všech postav. Teď jsem hitrik, jo? Parada. Se netušil, že až tak moc. Parada, teď si jsem... To je ten, který vždycky do mě to... Bojíte se víc, co, kluci? Tak dělejte to něco, ne?
Možná to nebyla full damage. Ajaj. Tak. Se bojím, že já se tu prostě postavím a oni... OK, to jsme vyhráli, hele. Tady byl spy. OK, to jsem zaskillil tohle, to se musím přiznat. Oh! Doufám, že se vám hudba líbila, mě ano. Wow. Budeme random. Já jsem to tušil, ale tak. Ta bitva se mi opravdu povedla na můj vkus. Dal jsem Cože? OK, dal jsem ho. Super. Měli bychom je potkat tady. Noob. Sakra, OK. To nevím, jestli cheater, ale... Nebudu nikoho soudit. Já nebudu soudit nikoho. To je jejich věc, je třeba nemusí to nemusí to být cheat, jo, to je opravdu jenom jejich. OK, už se... Počkat, já na ně musím vlítnout zezadu. Ještě se scout. A počkej. OK, ten je ten. Takže musím vyběhnout nahoru, pokud chci sejmout tohodle. OK, chci zabrat point. Samozřejmě bez tohodle. OK, pojď. Pojď ty nube. OK. To fajná dýmka. OK, takže jdeme znovu. Ty moje videa se budou pohybovat okolo 30 minut. Asi. Aha, on má ten Bong Atomic Punch. Are you fucking kidding me? OK, hele, jdeme. Zkusíme snipera, jestli nám to na této mapě půjde, jestli ne, tak jdeme někdo do háje. Luk by se hodil. OK, tady se sniper asi nehodí. Dle mého názoru. Fešná čepička.
Haha. Cože, my jsem bonkem. Low gravity. Fakt, ale jestli to ten Primiak nějak nejde, ale já nejsem noob, takže... No, možná noob jsem, jo, podle vůči teda s porovnáním s některými, ale to já zase nemůžu. Pane bože. Jsem taková skilla? Ne, skilla nejsem samozřejmě, že ne. Já si z mě prdel? Au! Au, teď nevím, jestli jste to slyšeli, ale já jsem prostě dal ty ruky nahoru, ale v tom machu jsem se prašil do ksichtu. No spíš do sluchátek, ale zasáhlo to i část mého obličeje. No, ok, prohrali jsme, to je jasné. Tady se vyhýlím. Kurde, jako si mi nevšiml. Ok, takže nevím, jak dlouho točím. Ok, tu hudbu by se mohli vypnout. Počkejte, no, ne, to asi plně poplach. Kill, fuck. I'm die. Tak až mi se zabiju sám, tak ne. Good headshot. Kosmonaut, nebo to není kosmonaut, nebo to je nějaký mimozemšťat, nebo to je nějaký Pyrozine planty? No, dá se to tak říct. Exit. Tam rád kempí hajzlík, počkej. Good work. Ale tak, jak to dáme? Furt zůstaneme demíci, nebo budeme jinou klasu? Ne, já dostal nápad, hele. Ukážu moje menší sniper skilly. Jestli to teda... Jestli prosím, jo! No, takže takhle asi tady vám ukážu moje sniper skilly. To žvíkám žvejku. No spíš prožvíkám. Je nás to málo. Nevadí. Trefa. Ok, teď se mi vyhnul. Sakra, proč? Moment. No, to se asi vypnout nedalo, hele, tak to byla asi reklama na World of Warplanes. A znova, já to si mě prdel. Pane bože. To nesnáším. Kde? No, zkusíme z úhle. Doufám, že už tam žádné reklamy nebudou. Nevím, jak vás baví World of Warplanes, ale mě moc ne. Upřímně. To vypadá slibnic. Ale tak jdeme. Červené. Dneska poprvé. No většina fakt, no.
Skautíci, to bude snad na kořist. OK. Počkej, jak se dává? Jo, to je tahle zpráva. Se těším. Zase, že jiné pozdravil, hele. A moje sniper skilly. Já si ze mě ten debil prdel, nebo nevím. OK, přesuneme se. Jednoho idiota, ne, pardon, nejsi idiot, možná, netuším, hele. OK, beru to tak, že asi, ne. Sakra, já se chtěl jít k těm modrým. Sakra, nestihl jsem to. Ne. Zase, že to. Wow. Možná se ti zachránit život, hele. A už můžu? Super. Ten sniper je tam, takže sniper půjde první. Ten je tam, u bránky, ok, takže ten půjde hned. Neříkejte mi hlavně, že my to zase otočíme a pak zase chci k červeným a takhle furt. Že fakt si ze mě děláte prdel už? My se to fakt obrátili. Ty vole. Běžím proti němu a nechápu, jak mě nemůže sejmout. Do prdele. Zase ta žvěkačka, do prdele. Zase si nevšim, OK. Další rada ze sniperem se nezastavovat nikdy takhle, volně. Nebo vás sejme nepřátelský sniper. OK, další chyba. Ror Míša. Nebo co to je? Proč je to divné? Se ty divné kliky háky, OK, takže. Prdele. Mrtvej. Trefa. Sakra. Když tak mi napište, jaké jsou moje sniper skilly, jestli byste si se mnou chtěli dát duel. Jo, tak prostě jednoduše mi můžete napsat. Platí? OK. Doufám, že ano. Ty vole, hele, potřebuji medika, nebo ten, mohlo to být to, nebo tak, to udělám takhle jednoduše. Oh my god, hele. Jdi, nech se obětovat, pro mě, do prdele.
A zachráním si prdel, jo? Takhle se zachraňuje prdel. Bude to potřebovat tam ty snipery trošku rozprudit. Tak já tomu pomůžu, jak ten sniper, nebo tamten, nebo prostě tamten sniper. I může sejmout, takže... Pane bože. Jo, takže já se zabudu skauta, takhle to tu proběhnu. A teď mohl pracovat ten sniper náš, tyjo, hej. Jsou tací masláci někdy, že to kupuju airbuds na pěra. Ten je náš? Není náš. Vylez ty hovado. Vylez, snajpere. Dopr. Jo, tak ten to udělal chytře inženýrek. Pane bože, sniper má snipit a ne tu střílet svým do prděle samospálkem. Samopál. To bude potřebovat vyřídit ten soldier, nebo že by... Fantomas, nebo jak? Fantomas. On tam... No, zatrubej se na tvoji trubičku, nebo co to je za... Cože? Takže bez prdele, že se mi tam některý pokylil. Kdo mě to utravoval? Ty, že jo? Jasné. Tak to už bych mohl dát snipera, ne? Doufám, že jsem to tak nějak trochu vyřešil. Mimochodem párkrát headshotu dáme a asi to ukončím. Nevím, jestli bylo přesně půl hodiny, zapomněl jsem si zapnout stopky. Ach jo. Pane bože, to nefixí. To je nějaký taunt? Nebo já nevím. Wow, tam byli dva? OK, hele, tam je sniper. Nebo... Předozva ten soldier. O kur... Kur něco. Sakra, já potřebuji trefit. Ne, já chtěl toho inženýra, pane bože. Cože, on ho sejmul? What the fuck? Dobře on, tak cípneš, kámo. Nebo ne? Dělej, dobře, tam ten prostýdam. Jo. Jo, teď kdybych měl mašinu. Ty vole. Dělej, ty vole, na co čekáš? Tak. Konečně. To se netrefil, no. A
Are you fucking kidding me? Tak zničíme sem drinku. To já miluju, prostě. What the fuck? Další headshot. To je náš, ne? Jo, náš. Dobře, pojď, kamo. Ty znáš? Jo, vlastně, ty seš. Tak. Splníme si ten achievement a já si to zapíchnu. Čekaj ty blbečku, pojď sem. Ne, nejseš blbeček, nebo možná seš... Jakub Rohlíček! Rohlíček! Ok, čeká se, že to bude nějaké dospělej, ale ten byl fakt nějaké děcko. Jak si splnit ten achievement, sakra? Dostat... Počkej, kamo. Ne, počkej, pojď. Tak, pojď. Ok, to jsem střelil moc brzo. Vy si nedokážete postarat i to mýho heavyho? No, už ani já ne. No, konečně. Sakra, já si myslím, že mi do té rány běhne. Ty vole. Opravdu nesnáším Jakuba Rohlíčka. Jestli se na tohle video budeš koukat, což o čem dost silně pochybuju, tak tě nemám rád. Rohlík mám rád, ale Jakuby ne. Nemám rád Jakuba Rohlíčka. Nesnáším Jakuba Rohlíčka, opravdu. Yes! Tyjo, pěkně, 3 achievementy, hele. Já jsem dostal Ghostly Gibbous. Paradička. Tadadá. A pyrobrýle, super. Pokračovat, to si nasadím příště. Já jsem říkal, že už to zapíchnu, ok, takže já se teda lidi s váma loučím a doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli ano, tak zanechejte prosím like, jestli ne, tak klidně i ten dislike, ale byl bych rád za nějaký ten odběr. Čím víc odběru, tak tím samozřejmě kvalitnější videa. Takže já se teda s váma loučím a loučí se s váma i náš Jakub Rohlíček. Čau! Kde je to F9? A sakra. Ne, to se udělal schválně tohle. Takže opravdu s váma se loučím a uvidíme se u dalšího videa.